Po dvou porážkách se ve čtvrtém kole španělské ligy Atletico Madrid vrátilo na vítěznou cestu a první krok na ní udělal český reprezentant Radek Bejbl. V Logroňu skončila po půl hodině hry v síti jeho tečovaná střela z dálky. Byl to vůbec první gol bývalého slávisty ve španělské lize a položil tak základ k výhře obájce titulu 3-0. Další branky přidali Argentinec Snyder a Kiko.